Dnes vás vezmu do stolístkové zahrady na Žítkové, místo, které probouzí všechny smysly. Čeká vás procházka i rozhovor s těmi, kdo ji s láskou tvoří. Tak se posaďte, zhluboka se nadechněte a užijte si tohle video. Co vás přivedlo na Žítkovou? Na Žítkovou nás přivedl takový náš velký sen, kdy jsme chtěli mít domek a kolem kus přírody, sád, místo na zahrádku, aby jsme vlastně mohli tak být v kontaktu s přírodou a žít tak celý rok. Takže při našich studentských toulkách tady po Karpatech jsme jedenkrát zavítali do tohoto kraje a tak nějak nám k srdci Žítková přirostla, pak se nám tu podařilo sehnat pozemek a místo k bydlení, takže jsme už 12 let tady. A jaký je podle vás život na Kopanicích? Já často slýchám, že je pořád těžký a že prostě to tady lidi mají hrozně těžké, hlavně v zimním období a tak. Tak jak to pociťujete vy? Myslím, že s tímhle můžeme souhlasit, protože ten život je opravdu pestrý a je pravda, že ta náročnost je celkem vysoká, zvlášť v tom zimním období. Takže od toho jara do toho podzimu je to všechno krásné, všechno to kvete, všechno je to zelené a když je ta zima nebo ten podzim takový mokrý, uplácený, tak potom to blato je všude, jo, v posteli, v ledničce, ve vaně. Takže jsou takové okamžiky, jako když člověk si říká, jak moc jako tohle musíme jako mít. A jinak je to život, jak jsem říkal, jako velmi pestrý, protože přináší spoustu hezkých věcí, spoustu hezkých okamžiků, ale zároveň to nese i tu tíhu té obtížnosti a toho nepohodlí, které vlastně je s tím spjaté. Takže vždycky taková jako váha, kdy něco dává, něco bere. Jak vznikl nápad založit stolístkovou zahradu právě tady na Žítkové? Tak ono to nejdřív předcházelo to konání a pak teprve ten nápad založit stolístkovou zahradu, protože růže, to je můj dlouholetý koníček a vášeň. Takže když jsme se sem nastěhovali, tak jsem si sem přivezla svých prvních několik keříčků právě těch historických růží, té stolisté, podle které je teďka zahrada pojmenovaná. A pak každý rok se k těmto prvním růžičkám přidávaly další a další. No až tu vznikla sbírka asi víc než 400 keříků růží a taky z toho impulzu kamarádky Kačky Černé, tak jsme se rozhodli, že tu zahradu, že se o ní podělíme i s ostatními, že dopřejeme i ostatním to potěšení z těch krásných květů a vůní. Takže jsme teďka je to 3. sezónu, co je zahrada otevřená i pro prohlídky a lidi si se můžou přijít potěšit, porelaxovat mezi růžičkama, mezi kytkama. Kde se schání takové ty staré odrůdy vlastně? Tak růže okupuju většinou přes e-shopy, takže takový ten můj nejsrdcový je růžová školka manželů v Pelcových u Sobotky. To je taková rodinná firma, kde pěstují růže a právě tam jsem získala i ty první historické. Takže od nich je tady v zahradě většina růží. A potom jsou to další růžové školky nebo také osvědčené zahradnictví, kde růžičky nakupuju. A dostala jste třeba od někoho někdy i darem nějakou odrůdu? Dostala minulý rok. A to je stolístka, která se úplně původně pěstovala tady na Žítkové. Bylo to od manželů Neužilových, kteří mají chalupu dole v Hutích. A právě oni tady byli na návštěvě ve stolístkové zahradě a říkali, že u nich u chalupy roste bílá a růžová. A právě mi nabídli, že si tam můžu vzít řízky. Takže sazeničky se ujaly a růžička pomalinku sílí. Proč jste se rozhodli orientovat zrovna na ty jakoby staré odrůdy? Tak ono to bylo úplně na tom počátku, když jsem dostávala ty kytičky, sice krásné z květinářství, tak jim vždycky trošku něco chybělo a to byla ta vůně. A to bylo to, co mě u těch růží začalo hodně zajímat, přitahovat. A tak jsem kdysi objevila článek, že právě existují oleodárné, voňavé růže, ty damašské, stolisté, bílé růže a začala jsem po nich pátrat. Takže to byly ty první růžičky, které jsou tady ve větší množství v zahradě, ale teďka pěstujeme i ty moderní odrůdy a hlavně spíš ty romantické, voňavé, které právě z těch historických odrůd vycházejí geneticky. A vyrábíte nějaké produkty z růží? Tak z růží si vyrábíme čaj, takže si nasušíme vždycky tu voňavou bylinku na celou zimu a je to vždycky takový ranní rituál, kdy si vezmu tu skleničku s nasušenou stolístkou a chystám si ten ranní čaj ještě s dalšíma bylinkama.
Děláme si syrupy, marmelády, takže máme vždycky také voňavé dárečky pro kamarády, pro přátelé. A můžu se zeptat, která teda odrůda je nejlepší třeba na ten čaj, právě ta stolistá? Ono se říká, že všechny růže můžeme použít na čaj. Čím je voňavější a růžovější nebo červená, tak tím víc má víc prospěšných látek. Ale o takový stupínek víc léčivější jsou právě ty historické odrůdy. Damašské, stolístky nebo bílé růže, protože oni obsahují hodně eterických olejů, které jsou velmi léčivé. Takže pokud by opravdu někdo chtěl takovou tu více léčivou růži, tak je dobré sáhnout po těch starých odrůdách. Co obvykle nejvíc zajímá návštěvníky při prohlídkách? Tak. Je to třeba ta historie, nebo právě ty léčivé účinky, nebo... Tak vždycky návštěvníky zajímá náš příběh, jak jsme se sem dostali a jak se nám tady žije a tak podobně. A co se týče růží, tak je hodně zajímá, jak ty růžičky ošetřovat. Takže se ptají třeba, jak stříhat růže, jak na mšice, jak na další škůdce, nebo jaké vybírat odrůdy, anebo kde třeba nakupujeme růžičky. A vy předpokládám všechno řešíte bez chemických? Přesně jako... tak. Dělám bylinkové zákvasy na posílení zdraví růží a máme i ty odrůdy hodně odolné, takže i výběrem odrůdy můžeme si do zahrady přizvat tu růžičku, která krásně roste, je zdravá. Já říkám, že udělá víc radosti než starosti. Zahrada růží a tónů kombinuje růže a léčivé tóny. Jak vznikla tato myšlenka? No, ono obojí vlastně má takové velmi sklidňující, harmonizující účinky. Takže jak ta vůně růží nebo i to procházení mezi růžema, tak samozřejmě ty produkty z těch růží. A tóny to je vlastně podobná kategorie, byť jako malinko jinak. A taky ty vlastnosti to vlastně nese. A když se před těma 2 lety otvírala tady ta růžová zahrada, tak tam zašla myšlenka propojit tohle obojí. A tenkrát to bylo tak, že vlastně manželka si šla pro ty své klienty v hotelu, kde na ní čekali. A já jsem tady dole vlastně hrál na mísi a ta skupina vlastně přicházela do těch tónů, těch křišťálových mís. Takže to bylo takové jako velmi neobvyklé jako přivítání. A poté vlastně, když přišli, tak jsem zahrál ještě na tu keramickou polyfonní flétnu i na to. Takže to takové velmi neobvyklé jako tóny. A ti lidi vlastně, některé to jako tak celkem zajímavě zasáhlo, že vlastně pocítili něco jako zvláštního, něco neobvyklého. A v některých to vyvolává vlastně i různé věmy, které se obtížně popisují. Nicméně byl to takový jako hezký úvodníček vlastně, takové jako přibrždění z toho spěchu, takové to přezastavení před tou prohlídkou té růžové zahrady, která jako následně pokračovala. A potom se průběžně přidalo vlastně to, že jsme ještě na konci tak jako tam někde něco zahráli, takže na takové to jako uzavření té prohlídky. A ten minulý rok jsme se vlastně rozhodli, že to zkusíme malinko jinak, že uděláme vlastně program, který bude i o těch růžích, o tom povídání a i vlastně o těch tónech a že tam těch tónů přidáme víc. Takže se to ustálilo na prohlídce, vlastně, která má několik zastavení, kde vlastně lidi si sednou nebo se tak snaží soustředit na okolí, na své nitro, na svůj dech, na cokoliv, co je napadne. A do toho jim do úška hraje obvykle nějaký líbivý tón, nějaká melodie, která vlastně vyvolává opět ty příjemné pocity. A je to potom něco, co by se opravdu nebál jako nazvat jako léčivým nebo takovým jako sklidňujícím. A i vlastně ty zpětné vazby potom jsou takové velice hezké. Takže to propojení tak přišlo nějak, samozřejmě nám to nějaká růže našeptala do úška za nějaké bezsné noci. A myslím si, že to je zajímavý nápad, není to úplně obvyklý nápad, nikde jsem na to ještě nenarazil, na tenhle koncept. A nevím, jak teda manželka, ale já jsem s tím spokojený. A taky právě jsem si chtěla zeptat, jestli právě jste narazili na někoho, kdo by dělal podobný koncept, nebo jako jestli si myslíte, že to je něco jako jedinečného. Tak i z ohlasu ostatních lidí, kteří sem chodí na návštěvy, tak vlastně třeba ten koncept té zahrady, která je v takovém přírodnějším duchu, a i to zasazení do té krajiny, tady Bílých Karpat, Kopanic, že je docela jedinečné a že zatím jsme teda neslyšeli o tom, že by něco podobného probíhalo někde jinde. A můžu se ještě doptat na ty nástroje, které používáte u tady toho? Tak začínala taková svatá dvojička, já tady mám svatou trojičku, ale ta dvojička byla vlastně křišťálové mísy.
což vlastně jsou obrovské nebo různě velké mísy, které jsou opravdu vyrobeny z křemenu a křišťálu, které jsou vlastně drcené a potom tavené za vysokých teplot a tlaků. Není to vlastně sklo, je to opravdu tady ten minerál. A k tomu jsem používal ty keramické polyfonní flétny i na to, které vlastně mají 3 tóny, které jde hrát vlastně v jeden čas, v jeden zároveň, které jsou velmi jako zajímavé a velmi neobvyklé. A postupně se tomu potom přidali další nástroje, a to byly harmonizační zvonkohry, koši, zafíra nebo heola. A potom se k ním přidal deštný sloup, který je taky velmi zajímavý. Kytara v takové méně obvyklém lazení, je tady 12strunné kantele a ještě tam mám kovový jazyčkový bubínek kongy, který zní taky moc hezky. Takže to je vlastně takový ten základ, který používám a který těm lidem dávám ochutnat. Mm-hmm. Co pro vás osobně znamená sdílet tuto zahradu s ostatními lidmi a co si myslíte, že by si z tady kam měli odnést? Mm-hmm. Tak vlastně tím, jak už ta zahrada je 3. rok otevřená, tak je to velmi naplňující, když vidím, že když sem lidi přijdou, takže je to pro ně opravdu takové zastavení, sklidnění, možná taková výjimečná chvíle v takovém tom koloběhu celoročního, asi všedního života. A opravdu ta růže jak působí uklidňujícím účinkem. I přítomnost mezi keři růží je velice léčivá. Takže já opravdu vidím, že když je tomu člověk otevřený, tak si sem opravdu může přijít pro tu chvilku zastavení a tady já cítím, že byl naplněný záměr té zahrady. Mm-hmm. No, já to mám vlastně podobně taky, když vidím, jak odchází spokojení, takový jakoby ukolébaní nebo takový jako popití tou vůní, tak je to příjemný pocit. A i ta zpětná vazba, jak jsem říkal, je jako hezká. Jo, jak tady sedíme, tak to tady moc hezky voní. Je moc hezká vlastně zpětná vazba v tom, že ti lidi se nám vrací a nejen jako z těch předchozích let, ale třeba i opakovaně během té sezóny, že se dojdou podívat vlastně na tu první fázi, druhou fázi kvetení. Takže i tohle je vlastně známka toho, že se tady jako líbí a že to je správně. No. Super, tak děkuju moc. Tak děkujeme.